bych rád poděkoval za to, že jste si udělali čas a stojíte tady. Stojíte tady proto, abyste dali najevo svůj nesouhlas se současnou situací. Nejen na Slovensku, ale i ve všech dalších zemích, kde se stejně jako tady sešli rozumní lidé, kteří nechtějí nečinně přehlížet devastaci základních hodnot naší společnosti. Nechceme jen přihlížet tomu, jak skupina několika mocných potlačuje základní svobody. Tou na vlnách změn. A na závěr, viděl jsem tu spoustu médií oficiálních. Mám pro ně na závěr jeden malý zkaz. Nechte si svou propagandu, chceme pravdu o Islandu. Čau! Ďakujem, to bol čest.